Tak dobrý večer u úkolu číslo 9 z číslicových prvků a systémů. V tomto úkolu máme realizovat logickou funkci s využitím dekodéru s přímými výstupy a dekodéru s negovanými výstupy. A také oba dva návrhy máme blokově nakreslit na papír. Takže tady vidíme moji funkci, která je zase podle jména a příjmení. A do dekodéru ji budu zapojovat přesně tedy podle výstupu jedniček a nul. Tak tady už je zapojení dekodéru s přímými výstupy. Takže v tomto dekodéru jsou výstupy z tohoto dekodéru napojeny na logický člen OR. Protože já mám 10 logických jedniček na výstupu funkce, tak jsem musela použít 2 logické členy OR a potom ještě další logický člen, abych je spojila. A výsledná funkce bude vlastně výstup tedy z toho logického členu OR. A měla by být stejná jako vlastně funkce dle jména a příjmení. Takže potom budu kontrolovat v programu Multisim. Zase jsou na výstupu jedničky a nuly přesně dle mé funkce. Takže tady už je výsledná funkce, která je součtem těch výstupů z logických členů OR. A zapojení dekodéru s negovanými výstupy, to je vlastně zapojení, kdy výstupy z dekodéru se napojí na vstupy logického členu NAND. A výsledná funkce jsou zase výstupy z těchto logických členů. Já jsem musela použít ještě logický člen OR, abych se četla ty 2 NANDy, protože mám 10 jedniček ve funkci. Takže negované výstupy, logická funkce se rovná vlastně negovaným výstupům a použili jsem zase dvojitou negaci. A potom podle zákonu Booleovy algebry můžeme upravit tuto rovnici a vidíme, že vyjde úplně stejná rovnice. Obě dvě ty funkce se vlastně musí rovnat. Jak funkce s přímými výstupy, tak funkce s negovanými výstupy. A můžeme přistoupit k ověření Multisimu. Takže tady mám zapojení dekodéru s negovanými výstupy a zde zapojení dekodéru s přímými výstupy. Zase je to zapojené přesně dle mé funkce podle jména a příjmení. Takže zapojené jsou tam, kde jsou logické jedničky a kde jsou logické nuly. To zapojené není. Tak, můžeme přistoupit k ověření. Tak, to dám na začátek. Abychom začali od začátku. Tak. Tak já to projdu ještě jednou, protože jak jsem to dala na začátek, tak to nebylo v pořádku. Takže ale tady vidím, že první řádek logická jednička, druhý řádek logická jednička, třetí řádek musí být logická nula, čtvrtý logická jednička, pátý jednička, šestý nula, sedmý a osmý řádek logická jednička, devátý a desátý řádek musí být logická nula, 11. řádek je logická jednička, 12. logická nula, 13. a 14. řádek logická jednička a 15. řádek je logická nula a ještě jednou se vrátíme k tomu nultému řádku, kde je opravdu logická jednička.
Takže funkci jsem ověřila, je v pořádku. Děkuji a nashledanou.